Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alžběta Krausová. Jste taky udělala pukrle, ale takový jako odfláknutý. Já jsem teď na to háklivé. Já bych nemohla soutěžit tady s slečnou Pazderkovou. No ne, ta to udělala dobře, tu bych poslal do Anglii. Ale že by dělala dabla. No, ale počkejte, paní Alžběto, řekněte teďko vy nejlíp definici vaší práce. Tak, já jsem právní vědec a zabývám se nejrůznějšími obory, ale ten nejzajímavější je právo robotu. Právo robotu, proto ano. Jste tady. Ano. A já jsem rád, že jste přišla, máte nádherný jméno. Myslíte příjmení? Příjmení, myslím. Ano. Krásný. Právo robotu. Tady vy jste si přišla se svým robotem. Ano. To je váš čoklík. No dovolte. No tak co, tak jak tomu vehiklu říkáte? Tak minimálně aspoň pes, teda jako čoklík. No, vypadá jak kočka, jako trochu. No ne, no tak je to plast, že jo. Je to plast, no. Má v sobě chytrou umělou inteligenci. Má v sobě chytrou umělou. Tak se podíváme, tak co blbeček umí schválit. Počkejte, a ještě, vy jste si sem dala předtím, tady je pro něj míček. Ano, ale to bych ho musela postavit tamhle, aby mi tady nespadnul. No to tam pak dáme jako vyvrcholení. No dobře. Tak. Tak já ho ale teďka musím propojit s mobilním telefonem. Musíte ho aktivovat, jo. No jako, bylo by to lepší. A takže, vidíš... Ale když mu řeknu... Jo, už. Ten je roztomilé. Nedám. Co? No, nepůjčím. No ho nechci půjčit, si koupím svýho, když to... Že jo. Ne, počkejte, no tak mě předveďte, jak je... Ale tak jako třeba můžete říct, Sancho, sit down. No tak, to je pecka. Ale můžu ho nechat jako, aby si volně běhal. A si běhá? Jo. Tak se vylítej, brouku. Tak. Jo, už běhá. Ježišmarja, už běhá. Tak to bylo vyvrcholení, jako. No, ale vy jste ale si... Ale já ho dám dolů, ne? Dejte ho dolů. No. No ať dej to, ať se mi běhá. Nevidělá se tu. A tak to uklidíte, a když ne? Máte pokyn, produkci. Tak se vidělá. Ne, tak ho pusť, ať se vyběhá, no. Lítej. Jak se jmenuje? Sancho. Sancho. Ty hele, už se mu nechce. A jo, dobrý. Dobrý, jo. Se rozhlí. No, ten je šikovné. Je. A jak je chytrej. Tam a zpátky. No. Co pak dělá teďko? Vrčí, ne? A měla jste někdy psa? Ne. Ne, tohle je váš první. Jo. Budete nadšená, až budete mít koženýho. Umí hlídat? Umí, ale teď se seznamuje s lidma, nechte ho. On se seznamuje s lidma. I prosím vás. A nemohl by se seznamovat s náma tady? No tak zas mi ho tady necháte spadnout, to teda ne. Ne, nenechám, ne, tak ať tady hačá. No dobře, tak... No tak jde ovládat ten pes, nebo ne? No do určitý míry. Sancho, pojď sem! Ale vás nemůže poslouchat, on je naučený na můj hlas, chápete to? No tak řekněte mu něco. Sancho, no. A teď je moc daleko. Je tuhej. Hele, nechte ho, ať se tady učí umělá dobře, inteligence. Tak jo? Jak je to s tím právem? To je vlastně ta vaše oblast, že jo? Ano. No. No tak tady jde právě o to, že jak jste viděl, tak on se do určitý míry chová nepředvídatelně. Ano. Do určitý míry ho já můžu kontrolovat. Ano. No a problém s tou odpovědností je v tom, že ti výrobci, když se strojí nějaký takový stroj, tohle je fakt jenom jednoduchá umělá inteligence,
ale představte takový si... Takový štěkátko. Teď jo, jako, ale se urážíte. Ne, no dá, no. Tak když se stroje tu interiér. No, takže oni vědí, že do určitý míry ho nebudou moc kontrolovat. Hmm. A tím pádem se může stát, že by takové stroje nebo umělou inteligenci nemuseli chtít vyvíjet, protože kdybychom je pořád po nich chtěli, aby byli odpovědní, tak oni prostě nebudou ten přístroj vyrábět. Hmm. Takže... Když by měli mít celou dobu zodpovědnost za to jeho počínání. Přesně tak. No to protože... chápu, podobný s dětma, ale tam se tomu nedá zabránit. A víte, že se umělá inteligence právě k dětem připodobňuje? No dítě, já to taky jako... dělám. Že jo? Teď jsem to udělal. Ale já tady jsem si našel, podívejte, já jsem si tady našel. Tak zaprvé, tam se to asi týká. Ve španělské Barceloně existuje nevěstinec plný robotek. Ano, přesně tak, Lumidols. Lumidols? No. Jsou to robotky, které vypadají jako ženy, jsou potažené nějakou termoplastickou umělou kůží, to znamená, že i na dotek je vláčná, co jsem četla. Kolec, která žena není už, jo? Jsou ženy, které jsou pupínkatý. Čili tohle je dobrý. No, nicméně mají výšku od asi 150 cm do jenom 170, což jako... Je fakt málo. To je, no. To je jenom na takový vylítání, no. Můžete si je najmout na půl hodiny za 80 euro, na hodinu za 100 euro. Mají dokonce prej i nějaký charakter, že si můžete vybrat, jestli jo, vám tam vzteklou bude... třeba. Přesně tak, co má no, kdo rád. Veselou, jako. No. Plačtivou. Nebo náležitou. A to se nedá přepnout na plačtivou? Jako, že já by měla jsem tam vzadu nebyla, jako, hele. Takže nevím. Asi dám plačtivou. Můžete no. si je koupit i online, teďka to za poslední tři týdny jako, zlevnili. Jakože mi to přivezou domů? Jo, a máte ji na pořád. No představa, že si zas pro ní přijedou. A řeknou, teď ji vezeme tamhle do Friedlandu, hele. A já se s ní půjdu rozloučit na nádraží, nebo co? Tak, Marti, měj se. Já bych chtěl vidět, jak aportuje. No tak mu to zapněte. No. No to, můžu? No to dělejte vy, já to neumím. Já zatím mám normální míče. Vy jste strašně... Nejdete s dobou. Ale já jdu s dobou, ale... Nechodím... Jo, on se raduje, jako že bude míček, nebo co? A on se furt protahuje, nebo co? No jo, no tak... Je. To se jako raduje, nebo je naštvaný? On ho hledá, jako. Je, tak se vrtí. No tak to je fantastické. Prosím vás. Kopněte mu ten míček. Kopni do toho míče, prosím tě. Co to tady máte teda? No, tady ho můžete jako krmit, tady ho můžete ovládat. No. Tady, dejte mu třeba, ať zacvičí jogu. Joga, jo? No. Tak mu dáme joga. Tak dělej jogu. No tak to je pecka. Ale vás jako to právě moc... Dance, taky tančit. Jo, on je úplně rozpálený, oči do červa. Má krvavý oči. No. A tak já mu dám dance, jo? No jo. Jsme mu mohli zahrát tady. No tak tohle bych doma potřeboval. Že bych si zvednul náladu tak. No a tady je guard dog, tak teď bude hlídat, jo? No jo. Ale vás ty právní aspekty vůbec nezajímají, co? Ne. Nezajímá Sancho. A co teda na gárdoch, proč nic nedělá? Ale teď vám tady teďka vrčí. Já vím, ale tak jako kdyby... Tohle, když udělá na zloděje, tak... A co pak já ho mám ten na řekne, zloděje? Tam je asi ten robotní debílek nějaký. A prodávají velký psy? Ne. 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 Tohle jako je takový malý. A proč jsi si vybrala pejska, nemají jiný zvířata zatím? Mají Tyrannosaura Rexe, ten je, ale takhle... Tyrannosaura má? Toho má můj šéf. Jo. Říkal, že ho přineze do práce a že uděláme bytku. A to jsem řekla, že v žádném případě.
Tyrannosaurus rex, jo? No. A ještě nějaký zvířátko? Jsou tam takový, co vypadají jako malí človíčci. Asi takhle vysoký, připomínají člověka, ale ne dost věrohodně. Jo. Na zazbyplu dobu se třeba večer procházeli po zahradě, tak to bude vypadat, že tam je dohled nějaký. To odkud jí zloděje? Co je mu? Chceš rád, ne? Já nevím. On reaguje podobně jako moje kočky, nijak. Možná jste mu vymlátila baterku z hlavy. Ne, a když ale... si ho vemete k sobě, tak on se třeba přitulí. Jo, on se přitulí, no. Ale pozor, abyste se neřízla o něj, no. A otočte ho schválně. Kam? No tak. No, můžete, no, poškrát. Kaká. Prostě se z toho podělal. A co to bylo za zvuk? Já nevím, to udělal poprvý. Půjčte mi. To bylo divný, já jsem to rozbila asi. Ne, ne, vy se hned zase umenčujete, vidíte, půjčte mi. Vidíte, ona totiž... Pod tím kolečkem na mě zautočil. Ona to totiž... Ale já... Půjčte mi ho. Jeho osobnost se to... Ne za hlavu. Ale, ten ví lobogo, hele. Moc se nevr... Nemáte tu někdo šroubovat? Já bych se mu mrknul. A co tady to má? Tady ty stříbrně. Tím se nabíjí. Tím se nabíjí, jo. No, on má takovou postýlku, když se zapojí do elektřiny, tak se mu fialově rozsvítěj. Vidíte, už se mu to nelíbí. Tady má modrý oči, červený, je z toho na větvi. Ale ještě nezažil svět. Šikovný, tak je šikovný, panička si s tebou nehraje, já jo. A právě proto chceme mít tu legislativu, aby kdokoliv nemohl zneužívat roboty, jako až budou... A máte ji teda už, máte tu legislativu? No ještě ne, protože ještě nemáme dost chytrý roboty. No, na Sančově je vidět, že to je ještě kus cesty. Jo, s nima se v té legislativě nepočítá, ale... Co je mu? Toho se mu líbí. Tohle se mu líbí? Když ho hladím po hlavě, aby vám no. Tou gumou nedostrch sukni, protože on... Ne... Jak točí tou pneumatikou, hele... No, nemáte tady teda moc uklizeno, koukám. No, má zimní packy ještě, ne?